Ahoj, já jsem Dia a vítám tě u mého nového videa. Pro toto video jsem si vybrala knihu od youtubera Karla Kovyho Kováře a tou knihou je iPohádka. V této knize je hodně takových jako přeskoků, že vždycky se dostáváme k jednomu pohledu a poté zase k druhému pohledu. Takže já se fakt budu snažit vždycky to tak jako katnout a říct, že vlastně teď se dostáváme tam a tam. To chci říct jenom takhle na začátek. Příběh se odehrává v pohádkové říši a tato pohádková říše je oddělená od té naší. Naše říše neví o existenci pohádkové říše. Je to něco jako když Mudlové nevěděli o kouzelnickém světě v Harry Potterovi. Příběh tady začíná, kdy královna Ljuba sjíždí takzvanou aplikaci Rodičendr a schání tam ženicha pro svou dceru Amálii. Kromě Amálii se setkáme ještě s dvěma dívkami. Ta jedna se jmenuje Elvíra a je to dcera královského švece a krejčího. Talent šít zdědila po něm. Šije mnoho šatů, má i mnoho kolekcí, které poté prodává. Dále se setkáváme s influencerkou neboli vlivnicí Markétou. Markéta je velmi extravagantní a má několik svých obchůdků, ve kterých prodává různé lektvary, které sama namíchá. Lidé ji mají velmi rádi i přesto, že je taková jiná. Všechny tři dívky jsou spolu v jednom pokoji a tráví spolu čas. Vyruší je rádce, který se jmenuje Alois a oznámí jim, že nad hradem lítá tříhlavý drak. Rádce si vezme princeznu Amálii stranou a dá jí takového brouka do hlavy, protože jí řekne, že z pana rychtáře, který se jmenuje Plánička, má špatný pocit. Amálie s ním souhlasí a dojde za svými rodiči, aby jim o všem řekla, ale ti to berou na velmi lehkou váhu a z pana rychtáře nemají vůbec žádný strach. Pozdě večer se král s královnou vykradou z hradu ven, jdou takovou tajnou chodbou a vezmou si sebou ze stájích dva nejrychlejší koně. Projíždí tedy lesem a tuto výpravu podnikají jen proto, aby se setkali s princem, kterého královna našla na Rodičendru a na této cestě se s ním tedy mají setkat. Putují tedy lesem a náhle v dáli spatří převrácený kočár. Královna začne z toho všeho mít velmi špatný pocit, ale král stále naléhá, aby ve své cestě pokračovali. A najednou po nich někdo začne střílet. Oni tedy ženou koně kupředu, utíkají, co koním nohy stačí a jsem to řekla úplně hrozně. A poté najednou zjišťují to, že jsou v pasti. Není cesty úniku. A tak tedy se jakoby uzavírá tato kapitola záhady krále a královny, jejich zmizení. Když se ráno lidé na hradě dozvídají o zmizení krále a královny, vše to svedou na draka. Jejich ložnice je totiž v hrozném stavu, je doslova obrácená vzhůru nohama. Dokonce vyjde i v bulvárním plátku, který se jmenuje Šelest, článek o tom, že lidé viděli, jak se do zámku a do královské ložnice vloupá drak. Po tomto zmizení královského páru zasedá rada. Na radě se určuje to, kdo dozatím bude vlastně tomu království vládnout. Rádce Alois navrhl princeznu Amálii, ale Amálii bohužel jenom 17 let a proto tento návrh ostatní zavrhli. Šance získat moc se okamžitě ujme rychtář Plánička. Všichni jsou pro a rádce Alois i princezna Amálie ví, že bude nejspíše zle. Elvíře to celé nějak smrdí a proto se vydává do královské ložnice. Zjišťuje tak, že ve skříni se nachází noční košile jak královny, tak i královo. Po dalším pátrání zjišťuje, že ve stáji chybí 2 nejrychlejší koně a 2 sedla. Poté je zase takovej jakoby střih a dostáváme se ke královně a královi. Zjišťujeme tak, že je zajal loupežník, který se jmenuje Manka. Žije v hlubokém lese, do kterého se obyčejný člověk bojí vkročit. Nachází se zde totiž spoustu pohádkových bytostí. Poté se dostáváme k vlivnici Markétě, která se vydala do bulvárního plátku Šelestu a dala si schůzku s šéfredaktorem, kterému se přezdívá Kocour. Markéta se snažila zjistit to, kdo vlastně viděl draka se vloupat do královské ložnice. Ale Kocour jí nic nechtěl říct a Markéta tak poznala, že vlastně celý článek je jenom jeden velký výmysl. Před odchodem však Kocourovi někdo zavolal a Markéta podle hlasu poznala, že Kocourovi volá rychtář Plánička. Nyní se dostáváme k Elvíře, která se vrací domů z ježdění na koni a když přijíždí k hradu, tak potká kočár. Elvíra dojde k kočáru, který však zůstává zavřený a proto se zeptá jezdce, který sedí na hnědákovi královském, odkud toho koně vzal a jestli si je jistý toho, že ten kůň patří královně a královi. Jezdec však zůstává mlčky a rozhodne se ujet. Elvíra rychle osedlá koně a vyráží za jezdcem na královském koni. Zjišťujeme tak, že vlastně v tom kočáře seděl princ Jaromír. Princ Jaromír přijde tedy do království a řekne, že chce zachránit královský pár. Za odměnu si chce vzít Amálii. Amálie, protože je velmi zoufalá a chce, aby se jí rodiče vrátili, tak se svatbou souhlasí. Poté se tedy dostáváme opět k Elvíře, která se žene za jezdcem na královském koni. Neznámý zavede až do hlubokého lesa, kde se poté zastaví a začne po Elvíře střílet. Elvíru naštěstí zachrání elf, který se jmenuje Dagfin. Dagfin je Markétin přítel. Poté se opět dostáváme ke královskému páru, který je držen tedy v zajetí. A přijde k ním jezdec, kterého před chvilkou proháněla Elvíra. Když jezdec chodí kápy, tak královna zjistí, že toho jezdce vlastně zná. Zjistíme to, že vlastně jezdec není muž, ale že to je žena a jmenuje se Dobrava. S Dobravou kdysi dávno královna chodila na školu a byly dobrými kamarádky. Dobrava se tedy s nimi spojí a král Bořivoj je vůči tomu trochu nevěřícný, ale nic jiného jim nezbývá a tak se tedy s Dobravou spojí a budou jí věřit. Poté se dostáváme do středečního rána, kdy vlastně Markéta volá Amálce. Říkají o tom, že všechny její obchody mají vytlučené výlohy, že její stánek lidé spálili a že teď kolem ní a jejího přítele elfa Dagfina stojí lidé a hřvou na ně ošklivé věci. Amálka jí tedy se strážními přispěchá na pomoc a nestačí se divit tomu, co vidí. Lidé jsou vlastně po rychtářových slovech úplně zmanipulovaní a křičí na Markétu a Dagfina, že Dagfin je bytost s nižší inteligencí, že vlastně párování se s bytostmi není přirozené a chtějí jim vlastně ublížit a Dagfina vyhnat do hlubokého lesa, kam vlastně patří. Markétu také lidé obvinují z čarodějnictví. Amálka je tedy naštěstí zachrání a odvede je do zámku a budou tady v bezpečí. Amálka svolala radu a rady se zúčastnil i šéfredaktor bulvárního plátku ale rada brzy skončila, protože nikam nevedla a ukončil ji rychtář, neboť se potřeboval rozloučit se princem Jaromírem, který právě se vydával na cestu zachránit královský pár. Rychtář se rozhodl vyhlásit nouzový stav a to znamená, že se vlastně ujal celkové moci. Markétě hrozilo nebezpečí a z nebezpečí ji zachránil rádce Alois, který ji řekl, aby okamžitě z hradu společně s Dagfinem odešla a do dlaně jí vtiskl lísteček s místem, kde bude bezpečí. Stejné nebezpečí, jaké hrozilo Markétě, hrozilo i Elvíře a proto ji navštívil rádce Alois a dal jí vlastně stejnou adresu, jakou dal i Markétě. Před odjezdem si však Elvíra uvědomila to, že královniny šaty, které si půjčila z její kolekce, mají na sobě čip proti krádežím. Ona tedy dokázala lokalizovat, kde ty šaty právě jsou a doufala v to, že na tom samém místě bude i královna. Poté se dostáváme v čase zpět. Proto, aby jsme byli seznámeni s princem Jaromírem. Zjišťujeme tak, že vlastně veškeré zásluhy, které si přivlastňoval, nejsou úplně pravdivé. Je to velmi egoistický, namyšlený princ, který se neustále chlubí tím, že může randit s kdejakou top modelkou. Také se dozvídáme o chlapci, který se jmenuje Vícek a Vícka si pod svá ochranná křídla vzali Jaromírovi rodiče. Vícek totiž přišel při povodni o oba rodiče a poté se chvíli o něho starali elfové a když vyrostl, tak si ho pod ty svá ochranná křídla vzali ty Jaromírovi rodiče. Vícek je velmi nadaný programátor a je velmi chytrý. Váží si vlastně elfů, protože mezi nimi vyrůstal, takže vůbec není zaujatý proti pohádkovým bytostem. Ano. Jaromír obdrží na svých cestách telefon od Pláničky i Dobravy, která mu oznámí to, že královský pár je již na cestě. Jakože za ním, jo? Jak vlastně se s ním domluvili schůzku přes Rodičendr, tak oni teďkom za ním jedou a teď se má právě sehrát ten únos. Vícek to všechno musel poslouchat a ani slovem neceknout a bylo to pro něho opravdu těžké. Teď se vlastně zase vracíme do přítomnosti. Pláničkovi se podařilo zmanipulovat všechny lidi a všichni byli proti bytostem z hlubokého lesa. Jako řešení Plánička navrhoval vykácení a vypálení hlubokého lesa. Tomuto Vícek už nadále nemohl přihlížet, neboť, jak jsem říkala, vychovávali ho elfové a měl tedy s elfy velmi dobrý vztah a proto se rozhodl jednat. Vydal se za princeznou Amálkou a řekl jí vlastně o všem, co věděl. O tom, jak Jaromír se s Pláničkou spolčil a unesli její rodiče. Amálka s Víckem se tedy vydávají na záchranu jejich rodičů. Poté se dostáváme opět k princi Jaromírovi, který sehraje bitvu se žoldáky. Celý je to natáčené a ve střihu poté upravené. Je tam dodaná i krev, aby to vše vypadalo důvěryhodněji. Poté přistoupí ke královně a královi a řekne jim o tom, že je vlastně přišel vysvobodit. Posadí je do svého luxusního kočáru a veze je k Rokli. O tom král s královnou neví, protože jim zatáhl rolety a sedí pod mě. Princ má vlastně v plánu to, že je z té Rokle chce schodit dolů a tím se vlastně zbavit krále a královny, aby to vše šlo podle jeho a Pláničkova plánu, jak se zmocnit vlády a trůnu. Po cestě však narazí na elfy, se kterými svedou krátký boj. Mezitím, co vlastně se s nimi takhle prali, tak král s královnou nenápadně vyšli z kočáru ven. Do Rokle se tedy zřítil prázdný kočár a když to Jaromír zjistil, celý soptil. Úplně mu přeskočilo, říkal, že vlastně vezme draka, kterého měli s Pláničkou ve své moci a že vypálí celý hluboký les. Královský pár tedy zachránil elf Dagfin a po jeho boku stála Markéta a Dobrava. Společně královskému páru převyprávěli o všem, co se za pár dní událo v království. O Pláničkově plánu zrušit celý hluboký les a o princi Jaromírovi, který je velký podvodník. Dagfin se rozhodne, že celou skupinu královský pár Markétu a Dobravu přivede do elfího světa. Oni nestačí zírat na to, jak ten elfí svět je nádherný. Je to hlavně z toho důvodu, že vlastně nebyl dotčený lidmi. Nemůžu říct, že je úplně vítají. Oni je vnímají jako lidské červy. Poté se svolá rada. Ke stolu zasednou nejrůznější pohádkové bytosti, ať už elfové, čarodejnice, víly, vlkodlaci, tak všichni se jdou vlastně radit o tom, jak ochránit hluboký les. Na radu dorazí i vodník, který se jmenuje Čedomil, a Čedomila zachránila princezna Amálie s víckem, když Čedomila proháněl zuřivý dav. Čedomil vtiskl nejhlavnějšímu elfovi dopis od Amálie, která oznamuje, že se chystá s víckem dojít k drakovi a přesvědčit draka o tom, že se má spojit s nimi a ne s lidmi. Jakmile se dopis přečte, tak Dobrava všem oznámí to, že drak není ve skutečnosti drak, ale že to je dračice. A že vlastně Plánička dračici vydírá přes její děti, přes vajíčka, které snesla. A vydírá jí tak, že říká, že vlastně pokud neuposlechne jeho rozkazu, tak ty vajíčka rozbije. Bytosti tedy začaly hloubat nad plánem, jak ochránit hluboký les. A mezi tím se Vrána vydala hledat princeznu Amálku s víckem, aby jim oznámila o tom, že vlastně drak je ve skutečnosti dračice a že ji Plánička citově vydírá přes její vajíčka. Poté se dostáváme do fáze, kdy vlastně se má už konat bitva o hluboký les. Na jedné straně stojí lidé a na druhé straně pohádkové bytosti, včetně královského páru, Dobravy, Markéty. Má tedy dojít k boji, když v tom náhle doprostřed pole přistane obrovská dračice. Na pohádkové bytosti vychrstne plamen ohně a v knížce je nyní napsáno, že to je konec. Ale je to skutečný konec? Vracíme se tedy v čase zpět, aby nám vše bylo opět vysvětleno. Dostáváme se k Amálce a k Víckovi, který putují za drakem. Po cestě potkají Vránu, která jim sdělí to, že drak je ve skutečnosti dračice a že ji Plánička citově vydírá. Jakmile Vrána odlétá, Vícek s Amálkou nad svými hlavami spatří dračici, která se k ním snese dolů. Jak jsem říkala, dračice má 3 hlavy a jedna z těch hlav chce Amálku sníst, jakmile se dozví, že to je princezna. Avšak jedna z těch hlav je zásadně proti a říká, že oni přece jí jenom pyšné princezny a ne statečné princezny. Mezitím, co se dračice takhle mezi sebou dohaduje, tak za Vícka i Amálku se postaví princ Jaromír s rytířem. Jaromír jim vlastně řekne to, že si princeznu Amálku chtěl vzít jen proto, aby se dostal na trůn. Vícek se naštve a chce se vrhnout na prince a vyzvat ho k boji, ale princ je zbabělec a nechá za sebe bojovat rytíře. Mezitím, co Vícek svádí boj s rytířem, se princ Jaromír posadí na hřbet dračice. Řekne jí, ať vlastně letí na bojiště a princezna Amálka na dračici křičí, ať se přidá k ním, že má právo na to si vybrat, ale dračice jí řekne, že si nemůže vybírat. A tak tedy odlétá. Ale později vidíme na obloze, jak dračice schodí ze svého hřbetu prince Jaromíra. Přistane potom k princezně a řekne jí, že má na výběr a že chce být vlastně na jejich straně. Rytíř, který bojoval s Víckem, pochopí, že už nemusí vlastně bojovat, protože princ je mrtev a on nemusí poslouchat ničí rozkazy, a proto se dá na útěk. Amálka s Víckem se posadí na dračici a vyráží tak tedy na bojiště. A pak se nám už teda tady ty dvě reality spojují a dostáváme se tedy do bodu, kdy vlastně dračice vychrstne plamen na pohádkové bytosti, které jsou však pod ochranou kouzel dvou čarodějů a plamen jim tedy neublíží. Jakmile plamen tedy uhasne, tak královna s králem, Markéta i Dobrava zjišťují, že vlastně na hřbetu dračice je princezna Amálka a Vícek. Když to zjistí i Plánička, zjistí, že vlastně je všemu konec, že vlastně prohrál. Neboť jeho vojsko, které bylo sestaveno z královského vojska a lidí, zbabile uteklo pryč. Dračice si tedy předvolá před sebe Pláničku, šéfredaktora Kocoura, který se stal novým rádcem, a nového vojevůdce, takového psychopata, který se jmenuje Mečislav. Dračice by je chtěla spálit plamenem, ale král do toho vstoupí a řekne, že má pro ně lepší trest. Zavolá Lucifera, který si pro ně přijde a odnese je do pekel. Další den královský pár svolal takovou velkou sešlost, kde se setkali jak pohádkové bytosti, tak lidé. Král Bořivoj poděkoval vlastně všem bytostem, kteří se podíleli na záchraně hlubokého lesa. Dozvídáme se o tom, že dračice si založila takový kroužek pro ženy, které mají problémy s otěhotněním. Toto vyprávění z dálky poslouchá Dobrava, ke které přistoupí Markéta a řekne jí, že by byla ráda, aby si jí svěřila. Dobrava si jí tedy svěří s tím, že kdysi dávno měla manžela a syna, které však jednou zabila velká voda. Markéta si dá 1 a 1 dohromady a zjistí vlastně to, že Vícek je Dobravin syn. S Dobravou vyráží tedy za Víckem, aby Víckovi oznámila, že Dobrava je jeho matka, a Dobravě tím vlastně oznámí, že Vícek je její syn. Dobrava i Vícek skáčou radosti z toho, že se vlastně shledali. A poté přichází to, že Markétu požádá o ruku elf Dagfin a Amálku požádá o ruku Vícek. Amálce je tedy zatím 17 let, takže do té doby bude jenom zasnoubená a až jí padne 18, tak se s Víckem ožení. Vdá. Mě se to furt plete. V jeden den se tedy seběhnou 2 svatby a 1 pohřeb. Pohřeb Jaromíra, a na tento pohřeb samozřejmě přijedou i Jaromírovi rodiče z království Věčného připojení Pětké. A je jim tedy oznámeno to, že Jaromír skonal v boji, protože je chtějí ušetřit té pravdy o tom, že Jaromír byl vlastně zlej, chtěl se zmocnit království a spiknul se s Pláničkou. A tak tedy končí iPohádka od Kovyho a můžu říct, že to bylo opravdu vtipné čtení. Hlavně z začátku mě to hodně bavilo. Má tam i různé takové narážky na svá videa, jakože třeba šéfredaktor má v mobilu vyzvánění Halina. Prostě je to super. Jsou tam i různé vtipné hlášky, které jsem si podtrhla, jako třeba když královna používala staročeštinu a řekla jednomu strážnému, ať prdne v roh. To mě jako fakt dostalo. Dále jsem si tam ještě vyznačila jeden popis, když vlastně popisoval modré oči a přirovnal je ke smrti systému Windows. To mě taky jako docela dost pobavilo. A je tam toho fakt hodně a každý si prostě v tom něco najde, něco vtipného. Zároveň je to pořád pohádka, jsou tam kouzelné, magické věci, nadpřirozené a vlastně dobrý konec je zde i jako tím zajištěný. Ta knížka mě opravdu pobavila, je to tedy spíš pro takový ty už 15letý, ale je to i pro dospělý, bych řekla. Klobouk dolů Kovymu, že vlastně se zmohl napsat takhle krásnou knihu, vtipnou knihu. Úplně to krásně odpovídá tomu jeho humoru. Pokud sleduješ jeho videa, tak určitě víš, jaký on má typ humoru. Taková ta kniha je. Je opravdu vidět, že vznikla pod jeho rukou. Abych tuto knihu tedy na závěr ohodnotila, tak ji hodnotím... Přemýšlím... Kameraman na mě ukazuje 2 body. Ne, 9 bodů. Jo, dávám krásných 9 bodů. A určitě doporučuji, ať si každý přečte, protože je to opravdu vtipné čtení. Já se tedy už rozloučím. Děkuji za to, že jsi se díval nebo dívala až sem. Budu moc ráda za like, nějaký komentář, sdílení a samozřejmě odběr. A budu se na tebe těšit u dalšího videa. Takže do té doby se měj moc krásně. Ahoj!